mě zkusit na patovku. Bojíš se? Jsem na bejkula. Tak půjde na Bolesta. Tady si se přiklady na patovku. Tady ne? Buď někde, kde nejsou lidi, ne? Jo, ne? Ne? Nechoď s ním na tělo jistá. Září. Tak co je, hej? Pojď na, ty čo? To na ně už je To je náš Jirka, to je náš. hej? To je písky, čo? Tak vypadni, hej, Borek. To je náš Jirka. To chceš ještě být, hej? To je náš Jirka. Jirka už se. Jiří, pojď. Pičo. Užranti. Dobrý. Dobré. Jirka se na to. Dobré. Hej, tebe ještě dobiju, hej. Umrde spustí, bo. Dobrý, Jirka? Ty vole. Pičo. To jsou gorily. Užranti. Můžu to ukončit to video? Má to už minutu a půl. Rekordní.